další, prosím. A pan list z dubu, tak si vás prohlédneme. Tak to je vážné, to je vážné. Ahoj, holky a kluci. Ahoj, Filipku. Je, co ty to máš dneska na sobě? Doktorský plášť. Ahoj, školkáčci. Já jsem dneska pan doktor. Aha, a koho pak léčíš? Všechny listy, lístky, lístečky a lupeny, co teď v listopadu udělali ze stromu bác na zem. Některé třeba takhle pofoukám, dívej, fiu, fu, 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 další pohladím, malej, malinkej a jiným předepíšu medicínu a postel, aby se pořádně proleželi. A pane doktore, co kdyby k vám do ordinace přišel docela jiný list? Jaký docela jiný? Dejte mi chvilinku a uvidíte. Ach, chouvej, toto bolí, toto bolí. Co pak, kdo pak to tu naříká? Já jsem pan doktor listů. To jsem já, list z pohádkové knížky. A proč nejsi s ostatními v knížce? Když on mě jaksi jeden kluk vytrhnul a zahodil, že mi pomůžete, pane doktore. To se ví. Nakloňte stránku, tak fú, fú, fú. A teď na druhé straně a fú, fú, fú. Tak, už je to lepší? No, trošku jo. A neměl byste ještě nějaký jiný nápad? Jo, tak třeba nějakou medicínu. A co třeba izolepu, kterou byste mě vlepil zpátky do knížky? Aha, no to jsem právě chtěl, to bych mohl zkusit. Ale moment, moment, do jaké knížky? Kde ta knížka je? Bude tu, co by dub. A je to, knížka je vyléčená. Ano, už má zase všechny listy pěkně pohromadě. Kamarádi, představte si tu pohromu, kdyby třeba chyběl list s koncem pohádky. No, nemohla by skončit. Hrůza. A nebo kdyby chyběl zase list se začátkem, tak by nemohla ani začít. Jo, ještě, že jsem si otevřel tuhle bezvadnou ordinaci a všechno zachránil. Vlastně uzdravil, když jsem ten pan doktor. No jo, jenomže ne každý list sem do kouzelné školky trefí. Tak potom bude nejlepší listy z knížek netrhat, aby neměly bolení. Tak tomu říkám slovo doktora. Proto všem píšu recept. Listy knížek číst, netrhat. Tak, další prosím. U chalupy. Je, školkáčci, slyšeli jste to taky? Dupy, dupy, u chalupy. To bude dupavec, ale my se tě nebojíme, ty dupavý strašidlo. Co? Strašidlo? Jaký strašidlo? Dovol, já jsem přece dáma. Bodlinka Ješková, jméno mé. Aha, tak proč funíte a dupete, když jste ta dáma? No tak to bude asi tím spěchem, víš. Já spěchám, abych se nakrmila a vykrmila, abych byla na zimu pěkně buclaťoučka. Nebylo by něco k snědku. Moment, ale tak jenom hruška od Lucky. Chcete jí nabodnout na bodlinky? A proč na bodlinky? K čemu by mi tam byla? Leda tak na ozdobu. Já myslel, že ježci nosí hrušky a jablíčka vždycky na bodlinkách.
Jo, jo, to si myslí ti, co o nás nic nevědí. Jablíčka a hrušky nosíme jenom v pohádkách na bodlinách, kde pak ve skutečnosti si nejvíc pošmákneme na hmyzu. Jenže zmiz hmyzel. Teda obráceně, hmyz zmizel. A já neboha nemám čím se nakrmit. Aha, tak co budeme dělat? No, no jo, co bude. Počkej, počkej, ale ty, co? Ty bys mě mohl pomoct. Co takhle se mnou podělit o trošku vařeného vajíčka? Nebo smaženého masíčka? Ale pozor! Nesolit. Nesolit. A to by ti zaplnilo bříško? No. Tak jen co se vrátí Lucka, všechno ti povím a ona určitě navaří. O, děkuju. Prosím vás, nezapomeňte, že venku je spousta mých ještích kamarádů a kamarádek. A ti taky potřebují, aby na ně před zimou někdo takhle dohlídnul. Nezapomeneme, vidíte, školkáčci. Ah, tak to jsem ráda. Dupy, dupy, uch. Školkáčci, jdeme stavět domeček pro ješky. Ale Lucko, umíš to? Jak se staví? Úplně jednoduše. Lidé mnohdy nevědí, v čem si ješci lebedí. Že jim stačí kopalistí, s tím si buďme prosím jistí. Jú, hromada listí jako ještí dům, opravdu? Ano, je to pravda pravdoucí. Ještci se rádi zabydlí v hromadě listí nebo větví. Aha. Dupy, dupy. Hele. Je, už jde. Ahoj, ješku. Tohle krásného ježka nám poslala a nakreslila Kája Novotná z Horoměřic. Děkujeme. A holky, kluci, vy taky můžete takovéhle domečky pro ježky postavit. Úplně sami, je to jednoduché. Jasně, jupí, jupí, Lucko, já jim postavím ježčí mrakodráp. A já jim uvařím ta nejlepší vajíčka natvrdo. Takže školkáčci, my jdeme stavět a vy se mějte fanfárově. Ahoj!